Lanové centrum na vrchu šibeník v Mostě je opět blíž své realizaci. Z fáze výběru místa a vizualizace se projekt posunul do zpracování projektové dokumentace. Dokončena by měla být 4.12. s tím, že poté bychom mohli přistoupit k tomu, abychom vyhlásili veřejnou zakázku na dodavatele. Potom přijde na řadu veřejná soutěž na výběr dodavatele celé zakázky. My bychom to chtěli vysoutěžit tak, aby z kraje roku bylo jasno a známo, aby jakmile klimatické podmínky dovolí, mohlo začít mohlo se začít s realizací. Podle projektanta centra je předpokládaná cena celé zakázky kolem 26 milionů korun. V rámci té zadavací dokumentace si necháme takové zadní vrátka, abychom případně mohli snížit určitý objem prací, v rámci celého toho balíku, ale uvidíme, jak bude vysoutěženo. Spekulace ohledně dokončení stavby Lanového centra vyvolal archeologický průzkum lokality kvůli značnému množství zbytků výbušnin. Na Šibeníku totiž byla na konci druhé světové války řada protileteckých kanónů. Průzkum byl dokončen s tím, že je tam negativní zjištění, to znamená, ten prostor je vyčištěný a nelze tam předpokládat, že by tam mohlo dojít k ohrožení koukoliv. Lanové centrum na Šibeníku bude pod stálým kamerovým dozorem a v noci se plánuje i služba strážníků. Jak vysoké bude vstupné do lanového centra, vyřeší rada města spolu s předsedy zastupitelských klubů příští rok.